Jo, dobrý. Stejně se vyhrál to jedno, nevím. Já mám díky. A pak když zase se mnou hrdlo. To vypadá hraje líp než ty. Já vím. Mě bude, já jsem přikrytý. Dostaneš hlavu. Ale kde? Ty jste rozhodl. Jo, dostal. Tohle je hacker proti tobě. A tohle hackuje, tohle není možný. Hej, ty tam máš nastavený private match. Balac. No, Máš tam nastavený private match. jo. Pak tohle ne, no. Tak je tak Vypni to se odčíš do píči. je vyplý. Já Není. si jdu změnit crosshair na tečku. Je vyplý, to je se do konzole. Já to není možné, já mu dám 90 ve 3. Hej Filipe, No, on hackuje. nehajte. To není možný prostě. Teď jsem na něj koukal celou Ježiši dobu. Maria. Wow. Aha, dal mi první kill. Ty počím ten jeho díl, třeba to půjde s ním. Hm. Třeba je to díglem. Hej, proč to má jeden hlas. Teďka mají ty tečky. Dáme crosshairu tady. Och je. Och. Och, Kde to je? Má. och, Tak někde byl. och. Och, och. Pozveš mě? Balac. Jo. Ty vole, mám... Tvé, mě nejde ti pozvat. Počkej, já si můžu připojit vlastně. Jo. Tady koukám. To nemáš nastavený private match. Nemám. Půj, on mi zase míří na hlavu, on si myslí, že mu nečupnu. A tak jsem mu čupnu a on byl rychlejší než já. 6-2 pro něj. A on úplně hacker skurvený. By to mohlo jít teďka líp, když mám tu tečku. No. A já mám Olofmeistera, Crozer. Jo. Moje lagy mám a dávám si ho ještě. Jsem viděl, jak si chytil tlak. Takový easy killy má. Já mám rychlejší reakce, on umí líp mířit. Nemáš rychlejší reakce. Akorát to je podle toho, kdo rychleji zmančuje. Když to barva kliká, A jako teď co mu je zase? Já dám. to nejrychleji to jde. A musím dát. Tebe jsem dal. Ano, myslím. Teď tady bude z vás nejlepší. Pak dáš ještě jednou proti mě. Ty by mi necukal ten aim aspoň trochu. Teď si do... Dělej valax. Co? Dělej valax, dej ho. Tvé, a já to mám s těma lagama úplně. 60 FPSek. Tak to vypni, a nebudeš mít lagy. Aha. Kámo, tak to hledej na YouTube. Hm. Já ti fakt pošlu video. To ještě to vyrenderuju. Jasně. No tak teď už fakt ale zapnu jako. Co na to? To víš, že teď to bude dávat na YouTube. Ty ho rejče. Ahoj. Jak je najednou ticho úplně. Kámo, já do toho označím jeho holku, vole. Hm. A ty vole, teď se musím schovat. A týma. Kde, vole? Tamhle.
náboj. Vyhrál jsem. Nádou teroristům. Jo. Který zase proti mě, jo.